O tom, co pacienti někdy nevědí o migréně bez aury a také o spouštěčích migrény jsme si povídali s neuroložkou Zuzanou Matoušovou, vedoucí lékařkou z Centra pro diagnostiku a terapii bolesti hlavy z fakultní nemocnice v Praze Motole. Na co byste třeba upozornila u té migrény bez aury, co by měli pacienti vědět, jak se třeba projevuje nebo jak nastupuje? Tak možná ne každý pacient ví o tom, že migrénozní záchvat má tu první fázi, která může a nemusí být zase vyjádřena, které říkáme prodromy, jsou to takové ohlášky té bolesti hlavy a ty mohou bolesti hlavy předcházet hodiny až dny, 2, 3, dokonce 4 dny. To bývají poruchy nálady, poruchy koncentrace, pacient se špatně soustředí, únava, zívání, změna chuti k jídlu, ať už ve smyslu nechutenství nebo velkého hladu, kterýmu říkáme vlčí, nebo třeba i časté močení. Možná, že také pacienti nevědí, co všechno může provokovat migrénozní záchvat. Často říkám, že skoro všechno. Stres, málo spánku, hodně spánku, delší spánek než je obvykle. Samozřejmě alkohol, různé typy, některý pacient nemůže žádný alkohol, někdo může třeba bílé víno, ale už nemůže červené. Potom je to samozřejmě stres, nejrůznější změny počasí, jsou to ale i určité potraviny. Záchvat migrény může být také vyprovokován poklesem hladiny cukru v krvi, to znamená nepravidelným jídlem, nepravidelným stravovacím režimem a samozřejmě i dehydratací, teda nepravidelným pitným režimem. Hovořila jste o těch potravinách. Které potraviny často jsou spouštěči migrény a o kterých se třeba, které se u vás třeba v ordinaci, ty pacienti si na to stěžují, ale je to třeba výjimečné, ale někdo by to takhle mohl mít. Čokoláda, zrající sýry, občas banány, oříšky, to je asi nejčastější. Tolik neuroložka Zuzana Matoušová, vedoucí lékařka Centra pro diagnostiku a terapii bolestí hlavy ve fakultní nemocnici v Praze Motole. Dobrý den vám přeje Šárka Beáta Joklová.